Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravte vás u dalšího videa ze hry Herceval 4 z modu Kaiserreich Redux za Ameriku. No a v minulé epizodě jsme se teda připravovali na vylodění tady do toho místa. No a jinak se teda tady stačíme udržet pozice a tady už taky tak nějak držíme jenom pozice, jak vidím. Jo, tady vylepšujeme protiletecké zbraně. Ježišmarja, no moc nevylepšujeme teda. Co si budeme, moc to vylepšování nefunguje. Nevadí, nevadí. Tady mám všechno, co bych tak chtěl mít. A mohli jsme vylepšit i tady věci. By taky nebylo vůbec špatné. Tady máme všechno, co bych potřeboval. Ale bych si mohl pořídit tanky, že? Ty vado. Stačí mi obrněný vozidla. Tady už mám taky prakticky vše. Dáme ještě, že vyskoumáme tady ty věci. Tady mám vše už? Ne, ještě zdaleka. Ne, to musíme vylepšit, to jsou důležité věci. Pro to naše námořnictvo. Tak, no a teď nyní teda čekáme na to vylodění. Ideálně, kdyby se to rozjelo najednou. Už to jede. Hezky. Takže 20 divizí se tam vylodí. Jako to musíme dát, to sorry, ale to prostě dát musíme. Tam nemám dole, to je škoda. To je velká škoda. Jako atomová válka, když bude probíhat až s Německem, to je asi všem jasný. Teď vyrávím zastaralý, sakra, to je škoda. Oni nebudou pak tak efektivní, tak to tady od Francie to dovezeme. Od té německé. Tady to můžeme dovést od Nizozemí. Aha, tak to mi moc nepomohlo, tak od Německa. Furt nic, jo. Tak Brazilci. Dobré. Co když tady přestanu dovážet? Tak bude problém. Tak to dovezeme všechno od Brazílie, tady tak. Tady to ještě můžeme dovést od Ruska. Jsem zdravý, jak to dopadne. Já bych mohl udělat jednu věc. Tady tak, ať to fakt jako funguje ten náš útok. To naše vylodění slavný. Ale mělo by, máme tam mariňáky, máme přímo velitele. Ty vole, to jsme dobře rozstřílali. Hezky, máme to. Tak, to se povedlo. To je on, ano, to je on. Tak, cílem teď bude se pokusit nějakým rozumným čase vytvořit předmostí a zároveň tam vyslat dost divizijních. To jim teď moc nezbývá nic jiného, než začít ustupovat. Ale s tím my teda budeme počítat. Tady tam nechám. A uvidíme. Mariňáci nám tady vytvoří krásný oj. Předmostí tak asi ne. No jdeme, jdeme. Bych potřeba mít trošku líp chráněný ten přístav. Jdeme tam, jo, už tam hýbou ti naši, dobrý. Za chvilku tu budou. Dobrý. Tady nebezpečný, ale ovšem. Zastavíme ten útok. Jako sice už jsou tady, ale stejně. Teď už budou mít velký problémy postoupit. Teď už se toho fakt nebojím. Tak, stáhneme asi mariňáky teď už. A mariňáky stáhneme. Stáhneme je zde. Tam se budou hodit. Tady stejně nemůžu postupovat. No a teď už nemají šanci, hele, tady máme místo na letadla. Toho rychle využiju, až nějaké letadla najdu. 400, dobrý. Tady tak, a vyšleme tam i bombardéry.
Těch bych potřeboval taky pár, ale... No, teď už se fakt nechytají. Tady potřebujeme získat rychle ten přístav další. Já tady mám tankovku a to jsou kteří jako. Aha, tak já si ale hodím sem. Co je, co jsem to udělal? Co jsem to zas udělal? To prdeli. Ne, tady tak, to je v pořádku. Takhle. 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 Proč to nevím přesunout? No, to je jedno. A co tady ti jako? Co to mělo být? Nechápu. Ale dobře, máte ji totiž sem. Dostanete generála. A šupejte. Výborně, máme přístav, už i tady. Tady seženeme nějakého nového tankového a vyšleme ho taky do bitvy. Ofenzivní doktrína. Já mám problém tady s tím, že vlastně docela zásadní. To je blbý, no. To je blbý. Nevadí. Fakt nejde posunout. To je škoda. To mě by zajímalo, kde berou tolik divizí, jako upřímně. To je jako fakt extrém, co jsou schopni nasadit proti mně. A tady nemáme co stavět. Rychle vyřešíme. A uděláme důležitou věc. Dáme do výrovy další námořní loď. Co dáhnu tentokrát? Modern Cruiser, to už mám. Modern Heavy, Dreadnought. Dáme si tady Modern Heavy. Super heavy. Mi stačil asi ten battleship. Tady bych dal čtverkový tady to, protože mám dvojkový motor. To mělo být v pohodě fire control, takže mám dvojkový, čtyřkový. Dobré, dobré. Tak. A teď už mě to asi vyhovuje dostatečně. $14,000, ty vole, to je hodně. A to je jako hodně, hodně. Hodně, hodně moc. Kde to mám? O kolik je to náročnější než ten cruiser? Ty vole, je dvounásobně náročný na výrobu, na se poseru. Tak to je hodně hustý. Co je, to nechcu. Dáme to teda do výroby pěkně. Ať mi to fachá, protože já nějak budu muset potom porazit ty Němce. Kteří jako na tom nebudou vůbec zle s námořnictvem. Což je teda docela problémek. Ale to se poddá. Jsme teda zahájili zase výrobu naplno. Co tady, už mám všechno, jako kdyby. Můžu dát ještě tohle z to. Hezky. Move out!
Jo, počkat, tady už to máme takhle. No to je komplikace ovšem. Vyšleme jich sem 12. A začnu tady rychle postupovat. Ty vole, tak to je extrém, ale. Potřebuji získat tady to. Tady jsme taky obklíčili, no to i nezávidím, jako ani trošku. Ti jsou jako ale hodně v prdeli. Já teď na to čumím. Ale ta Francie se rozpadla. Jak domeček z karet. To je potřeba za každou cenu dobít. A no bych taky mohl udělat třeba toto jenom, že? To je taky možnost. A on mě hned vytlačí, jo, hadi. Tady se trošku potentujem. Tak, dobré. To jich potřeba za každou cenu dobít. Ani tak se mi to nepodaří, asi evidentně. To je velká škoda. Sakra, jsem to nestihl. Co dělám nový přístav, já vám dám, vole. Co udělám svůj novej. Ten se tady dobil, tak jsem vyhrál. Přemýšlím o zahájení útoku tady. Jo, vlastně tady jsou tady ty dvě armády. To jsem nechtěl tady tím způsobem to nahodit. Uděláme to takhle. Tady máme pro nějaký slabší zásobování. Proč tady neposuneme? Tady by to nemělo být až zase takový problém. No, jsme tam jako. Jak to vypadá? Hele, tady se blížíme k přístavu. Ne, my už ho máme rovnou, vidím, tak tam jsme vyhráli, dobrý. To je nebezpečný hodně. No, uvidíme, jak to dopadne. Ale teď už prohráli i tady, jako. Aha, jo, to jsem přesně nechtěl, tady to. Výborný. Jo, dobrý, já jsem nezapl útok, aha, už to dává smysl. Tady jde vidět, že nemají vůbec nic. No, ať už přišlo všechno, jako. Za chvíli jim padne Tunis a tady ty místa a to bude jich konec. Co tady děláš za bordel? Tak. A tak. Tady jsme je mohli dostat konečně.
tady taky. Takže tady nás zase zpomalujou. Tady jsme hlavně měli útočit tady na ten přístav, bez něho jsme na hraní. Dobrý, máme ho. Takže stačí vytlačenou tady z Tunisu a jsme dobrý. Tady taky zahájíme úder, proč ne, že jo? Tady tím jsme podle mě hodně vylepšili zásobování, ale těžko říct. Ale hlavní zásobování vylepšení přijde teď, protože když získáme tady to, tak už máme úplně všechno. A máme to, dobrý. Tady ti se teda držou z posledních sil. Jsou prostě bez všeho teď. Já odsaď asi odejdu. Já nevím, co tady. Ano, prosím. Jenže mě to nepřibývá, to taky nepříjemné, mě to radši dělat nebudu. Tak a... vezmou to už tanky. Teď ještě tady budu muset vymyslet, kde vlastně budu útočit. Jako jenom tady tak, jo, dobrá. To tady se nedá, jak ještě musel vlastně, já ještě mám napadnout vlastně tady ty, ale teď kašleme. Jo, ještě tady bych mohl zaútočit něčím. Rozumím. To je třeba hustý tady tohle, protože podle té Amazonky se dá takhle dostat dál. Tady čekám na příchod těch tanků, kterých je fakt jako požehnaně. A uvidíme. Tanky zas nic. Jako já už bych teď mohl být trošku větší šmejt, ale... takže já to udělám jinak. Sakra, oni drží i to letiště, to není možný. A tady nikde není. Jo, aha, hlavně to není moje. Dobrý, a tady to moje je. Takže na tom sakli. Aha, já spíš nemám co stavět, zase. Tak to znamená, že bych mohl dát dohromady ponorkovou flotu. Dáme si dohromady teda ponorky. Těch uděláme hodně na schvál. Přece jenom proti ponorkám jsem hodně špatně bojuje, tak to využijem pořádně. Ale těm budu muset dát i trošku jiný místo. Ty dáme třeba do Bostonu, uděláme ponorkovou základnu. A už vím, co budu stavit jako další infrastrukturu. Protože tam máme problém. Se zdrojema. Tak jo, jdeme na to. Infrastruktura je toto a jdeme hledat, kde se nám to vyplatí. Tady u ropy, tady se nám to vyplatí, protože já až jako to spustím,
tak je dost možný, že nám trošku skolabuje i jako ropa, že, ne, že budeme mít hodně málo prostě. Takže je hodně chytrý se na to připravit, hele, tady máme. Tady ty věci, co potřebuju. Proč prostě nevylepším všude infrastrukturu, co tady zase vymýšlím? Začneme to vylepšovat v originální Americe, jako. Jako stejně nemám moc co stavět, takže je to jedno. A toto mi hodně navýší zdroje. Se kterýma půjde něco vymýšlet. Jej, dá to by ještě nadlouho. A co tady, jo, tady dáme poslední vylepšení našich průzkumníků a ženistů. Námořnictvo bychom měli mít už prakticky vyřešený úplně, až tady je nějaký poslední věci. Tak, super. Jo, a stavíme tuto, to letiště, to jich potřeba rychle totiž poměrně. Jako stavíme, ale příliš pomalu, tak výborně, už mám aspoň 200 tam. Já začnu tady tím bombardováním aspoň, teda bombardováním, spíše náletama. Tady ukončíme postup vpřed, protože nám to úplně nevinde, ale tady by nám to mohlo vyjít. Nevinde, dobře, dobře, rozumím. Rozumím, ty ve 300 mě chybí, tak to je fakt bomba. Přestanu dovážet tady ty věci. Mimochodem teď to jako musí ta výroba šíleně, ale... Tak už to bombardujeme i v dobrým počtu, spíš držíme jako leteckou převahu nad daným místem. Je to tak? Úplně 100%, takže pro ně teď zastane peklo. Já jsem postavil úplně špatný a strategický bombardér, když jsme tak u toho. Není moc chytrý, jak je stavím. Co oni? Jo, to jsou vony. Ale já stavím úplně blbě. Takhle. Aha, já jsem tam udělal jednu zásadní chybu. A to je, že jsem si snížil dolet extrémně. Tak jo, nechám to takhle. Nebo já ho úplně nesnížil, ale chápem se. Teď ten dolet bude o něco lepší. Tak. A tady je konec. Tady je nádherný konec teď. Chudáci. Uděláme to znova ještě. Aby jako věděli, co je čeká. Tak, když tam nikdo nežije, takže můžeme zahájit úder. Mělo by to být rychlý.
Já se odpálil vlastní. The NTT Collapse, dobrý. Spokojený velice. Tak co pro nás bude důležitý, ale tyhle to Geringy a co to kurňa. Za to bychom taky někdy mohli zahrát. Já budu potřebovat výhodný pozice na útok příští. Už to chápu. Nevýhodné pozice se nachází tady. Tady. A tady. Tady, tady, tady. Jsou pro mě hodně důležitý území. Panama musí být moje. Kostarika musí být moje. Francie mě za stolik nezajímá, ale Kostariku chci. Vůbec není jde třeba. Takže to asi nepotřebuju. A získám si ještě tady nějaký území navíc. Nejsou tady někde zdroje? Ty vole, to tu bych potřeboval. Tady tak si prostě získáme částečně pobřeží. Tak, a to mě už úplně jako navždy stačí. No, i když to by se hodilo. Ale zbytek mi už je fakt jedno. To nevím kde je, takže tady to nechám být, jo, to je toto, aha. No, to už nechám. Ještě lodičky mě budou zajímat. Bomba. A jinak asi už nic tak nemůžu ukrást, že? Ty lidi to vyšlo úplně přesně. Tady získali navíc toto. A vytvořili Mali. Takže taky dobré. Já si loutky dělat nebudu. Pro mě by loutky úplně nebyly smysluplná věc. Tak, a s čím ještě válčíme? S Portugalskem, bomba. No ale tak vy jste v prdeli docela. Ko, nechci vám nic říkat, ale jste na tom už... Počkej, na takhle rozdělený debilně. To nepotěší. Ty stíhačky mají větší dolet, jak ty moje bombardéry, jen tak mimochodem. A nebo ty bombardéry nelítají. Aha. Oni nelítají, dobrý. Proč tam můžu hodit atomovku? Nemám dostatečně leteckou převahu. Dobrá. Vlastně nemůžu. Tady tak, teď tanky. Co s tankama jako hodlám vymýšlet? Protože my úplně nebudeme mít jako kdyby přímou konfrontaci s něma. Teď bych taky už mohl napadnout, teď jsme tak u toho. Přesuneme tam tanky. Jak jinak. What the fuck? To je zvláštní stát tady to velice. Když tak potom napadneme i další. Kde to mám, tu velkou flotu? Dobrý. Tady už to nemusím tak hlídat teď. To mě furt dávají šmejdi. Já už teď budu dávat naspět, ale bude to chvilku trvat. My by se potřebovali opravit všichni. Necháme opravit. Jo, dobrý, už to funguje. Necháme je opravit a tady naše nové loďstvo, které čítá i pár větších lodí už. A nemá toho, což mě sere. No výborně, a tady ten je odkaď konkrétně.
Co to je za blbečka tady to? Jo, aha, pozor. Já mu to všechno zruším. Tak, a mě zajímá, kde se objeví. Jo, tady mám nějakých 70 lodí dalších. Jo, tady už mám těch 16 ponorek. No, tady toho tam hodíme. Dobrý nápad. Přesuneme to sem. A spojíme to. A obsadíme to tady tak. Obklíčíme tady tak Portugalsko. No ale moc nám to nepomohlo teda. A už. Už je to dobré. Já se vylodím asi sem. Ne, vlastně já se budu vyloďovat odsaď. Tak to rychle naplánujem. Jo, já tady mám tohle 100. Takže to je všechno moje. Mě to snižuje i War Support, no tak to potěš. Všechno moje, nedám nic. Musíme vytvořit jednotnou zemi. Tyve, tak jak si to drtijou? Náš nepřítel se evidentně snaží. To já jim má nedaruju. Si seženu další letadla a hned jim to jdu vysvětlit. A kde mám ty další letadla? Tady mi zbyly, aha, už to vidím. To je škoda, že neparkujou. No, to je dobrý. Tady ty přesuneme. To samý tady ty. Tak, uvidíme. Teď bychom se tady měli trošku líp chovit příležitosti. A, výborný. Teď je tady pořádně zlikvidujeme. Abych už si s těma mohl dělat, co chci. Já jsem to věděl, že v tu chvíli, jak padne to letiště, tak budou v prdeli. Tak, právě jsme zastavili výrobu. To se taky vyplatí. A teď už jenom správně zaútočit. Otázka je, kolik mají divizí takhle, jako. To je docela důležitá otázka, na kterou zatím neznáme odpověď. Tady ještě máme vzadu. Chudáci. To je docela velký vylodění. Jo, co s těma tankama? Počkej, nevyslal jsem už náhodou nějaký tanky sem. Vyslal, dobrý. No, než tady budu dělat ukvapený závěry. Než budeme dělat ukvapený závěry. Nemám dolet, já to věděl. Co ty jsi to poslal sem? No, to není o nic moc lepší. Ale jo, můžu tady, to je dobrý. A jdeme. Nemůžu. Jo, já už se každou do mě. Zase jenom Egypt zvětšuje. Dobré, jsem měl obavy. Posuneme si to letiště trošičku blíž. Jo, my tady máme ještě, jo, tady tyhle tady ještě máme, tak tady ty. Přesuneme sem.
To jim asi bude svědčit nejlíp. Když budou tady na ostrovech. Co s těma tankama? A já si hodím sem, protože teď to takhle nemá cenu moc hrotit. Co s těma tančíkama? Takhle je těžko říct dosti. Tak aspoň jedna tanková armáda by se mohla účastnit postupu na Brazílii, že jo? To si myslím, že by bylo docela chytrý. Výborně, miny. Nebo spíš obranu proti minám jsme teď vyzkoumali. Takže dobré, a ještě tady ponorky. A to je všechno, ne? Už jako kdyby, no ještě nemůžu proudový motor nejlepší. Tak, jdeme na ně. Nádhera. Já si myslím, že by to mělo být lehký se tam dostat. Ale snažijou se. Tak, máme další místo, teď tam vyšleme tanky. Nevím, jestli to uvědomujou, ale jako já tady mám atomovky. Tak když budu chtít, tak vás zruším jako poměrně v pohodě. To je nebezpečný tady ty jejich útoky. Tam potřebuji ty tanky co nejrychleji dostat. Dobrý, že tam mám. Jen teda je tam totální chaos teď. Dobrý, teď útok. Aha, kašlou na mě, výborný. Jo, teď už by to mělo být dobrý. Co to je, vole? Teď už jsme to měli zvládat, uvidíme. Tady už utočíme i na Lisabon. Ten už je teda náš. No paráda. Tak jsme to nakonec vyhráli, docela v pohodě. Kam valijou? Tady něco zbylo, aha. Počkat, co by jako chtěli ještě u toho Portugalska ničit konkrétně? Jako kde je teď ještě Portugalsko? Já něčím sejmu, fakt. Tady mají velké město totiž. No, to je jedno, to vyřeším až příště. Takže tam bude další vylodění. No, a já vám všem děkuji za sledování, budu rád za každý like, odber komentář, no u dalšího videa. Čus.